Ahoj děti. Dnes se pustíme do strany 34. Začneme prvním cvičením, ale před prvním cvičením je ještě nějaká poučka a pergamen. My si to nejdříve přečteme. Tak co je zde napsáno? Úsečka je část přímky a má vždy dva krajní body. Úsečky mohou být různě dlouhé tak si prohlédneme ten pergamen a přesvědčíme se o té poučce. Takže tady je přímá čára, která je popsaná pouze malým písmenem bez háčku a bez čáry, takže zde je narýsovaná přímka K. No a jak z přímky uděláme úsečku? Na tu přímou čáru narýsujeme dva body, v našem případě bod a a bod B, čím vznikly krajní body úsečky AB, což je délka vzdálenost mezi těmi body. To, co je na jednu stranu, na druhou, už k té úsečce nepatří. Takže toto je úsečka AB. Bod C, bod D a tady úsečka CD. Krajní bod E, krajní bod F a úsečka EF krajní bod X krajní bod Y úsečka XY takže úsečka je část přímky ano ta přímka pokračuje takhle i na jednu i na druhou stranu úsečka má vždy dva krajní body tady A tady B C D E F X Y a úsečky mohou být různě dlouhé tak když se tady podívám na tyto čtyři úsečky, tak můžu na první pohled odhadnout, že nejdelší bude úsečka CD, no a myslím si, že nejkratší úsečka AB. Fajn, pojďme se pustit do prvního cvičení. Společně si přečteme zadání. Odhadni a napiš, která úsečka je delší. Delší úsečku na obrázku vyznač pastelkou. Bezvadný, tak mám to pouze odhadnout. Tak, první část cvičení. Jaké jsou tady úsečky? Je tady úsečka CD od bodu C k bodu D a úsečka AB od bodu A po bod B. Na první pohled vidím, že úsečka, jejíž krajní body jsou bod A a bod B, je delší než úsečka CD. Takže teď jsem to pastelkou vyznačil a ještě to mám napsat, takže já tady napíši ty dva body a přečtu to jako úsečka AB. Výborně, tak... A já si myslím, že tohle už zvládnete samostatně. Prosím, přerušte si video a za chvíli se sejdeme u porovnání řešení. Tak, výborně. Jak jste dál porovnávali, která úsečka je další? Zde je úsečka EF a zde úsečka GH. Úsečka s krajními body E a F je delší než úsečka s krajními body GH. Takže zde zapisují E, F. Další. Úsečka I je porovnávaná s úsečkou KL. No, tady by někdo mohl mít problém. Máme to jenom odhadnout, ale pokud by někdo chtěl být přesnější, může si vzít proužek papíru, přiložit si ho k úsečce, označit si takhle ty dva krajní body, ten papírek posunout k druhé úsečce, jeden krajní bod přiložit přesně a podle toho, kde ten druhý krajní bod je, jestli bude víc vpravo nebo víc vlevo, tak porovnáte, zda je ta úsečka delší nebo kratší. Tady to máme odhadnout, takže já odhaduji, že úsečka s krajními body i je, je delší. Uvidíme. A ještě zapsat. I je. Tak a poslední, Tady odhaduji, že úsečka MN, od krajního bodu M ke krajnímu bodu N, je delší. Takže MN. Tak, to je moje řešení a tady řešení AB, úsečka EF, úsečka IE a úsečka MN. Výborně, mám to správně a vy jste to odhadli. Taky, výborně. Takže jsme poznali úsečky.